Ahoj, zdravím vás u dalšího videa, u dalšího vlogu a dneska si budeme ukazovat, jak cvičit doma. Ukážeme si několik cviků na břicho a ukážeme si, jak se můžeme rozehřát. Budeme prostě cvičit sice s vlastní váhou, ale za to hodně intenzivně a připravte se na to, že se spotíte tak jako já. Takže se napřed rozehřeme a na rozehřátí si dáme klasický dřep, ale pořádnej, žádný šizení, takže jedeme. Stoupneme si takhle, dáme si ruce na hrudník a jedeme dolů. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, 9, 10, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, stačí, máme 20, trošku se proklepem, vyskákáme. Tak, už se začínám trošku potit, to bylo 20, ale já jsem se před chvilkou vyspal, nevadí, jedeme dalších 20. Dáme si zase, já se otočím z druhé strany, dáme si ruce na prsa, nohy trošku roztáhneme a jdem. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, žádný flákání. 7, 8, 9, 10. Tak teď už jsem fakt trošku rozehřátý. Já myslím, že to rozehřeje i vás. A ukážeme si další cvik. Bude to na podložce. Já mám tady někde pěknou podložku. Stačí vám asi taková ta podložka jenom. Lehneme si na záda. A ukážu vám tři cviky, jak efektivně posilovat celkový břišní svaly. Takže první cvik jsou klasické sklapovačky, ale pozor, spoustu lidí dělá strašně chyb a my si dneska ukážeme, jak se cvičí správně. Vlastně v oblasti bederní páteře se nesmíte vůbec zvedat. Já vám to předvedu. A nohy si dáme do pravého úhla, skoro takhle. A jedeme. Jo, a koukejte se, že se mi neodlepujou žádný bedra od podložky, protože ten cvik pořád přilepený na zemi. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tak, to je úplně takový nejzákladnější cvik, který byste měli zvládnout všichni. Pokud ho nezvládnete, můžete si dát ruce na prsa, ale pořád ty bedra neodlepovat. Spoustu lidí prostě dělá chybu, že se zvedá úplně až buchlíkám a vlastně namáhá si záda místo břicha a není to efektivní, není to správný a ještě si můžete ublížit. To je první cvik. Druhý cvik, co vám ukážu, tak je vlastně, že si takhle překřížíte nohy, já nevím, jak to bude vidět, a jedete to sami, ale vlastně máte nohy překřížené.
To je skvělý cvik, protože posilujeme i tu spodní část břicha, nejenom toho říší, ale i ten spodek a je to úplně skvělý. No, ještě skvělý, když si dokážete třeba i šáhnout to břicho a cítíte vlastně, kde to zabírá, tak si vlastně to ucítíte, že to jedete správně. Tohle je vlastně druhý cvik, který si můžeme dát taky třeba 20krát. Je fakt skvělý. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Paráda, paráda. Krásně to cítím, jak mi celý břicho kompletně zabírá. Tak, já zkusím ještě třetí cvik vám ukázat. Ten je asi nejtěžší. Je to vlastně, natáhnete si nohy, jednu ruku si dáte za hlavu, jednu nohu si vlastně pokrčíte, jednu máte pořád nataženou a vlastně jedeme takovýmhle způsobem. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak to je 15, ještě si dáme druhou stranu. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct. Tak paráda. Já doufám, že vám ty tři cvíky dneska stačily, že se vám líbily. Ještě bych doporučil tenhle ten cvik, pokud chcete mít, je to vlastně na vyvisování břišních svalů. A pokud chcete, aby se dostalo nějaký výsledky, tak bych vám ho doporučoval cvičit s efektem, takhle s efektem pomaličku nepospíchat. Po třech seriích, vždycky kolem těch 15, 20, 25 opakováních, po dobu třeba jednoho měsíce a uvidíte, že se brzo dostaví nějaký výsledek. Já bych chtěl dodat, pokud se vám video líbilo, tak na konci můžete zadat své komentáře na Facebooku a já se těmto komentářům budu věnovat nějakou určitou dobu, budu na ně reagovat, budu je sbírat a natočil bych na ně další video.